S velkým úspěchem a krásným počasím navrch zahájilo poslední květnovou sobotu sezónu letní kino na Střeleckém ostrově v Litoměřicích. Pod širým nebem se zde konal festival pro celou rodinu. Byla živá hudba, stánky s občerstvením, výtvarné dílny a řada dalších atrakcí. My jsme s kinoklubem Ostrov zvyklí dělat každý rok na začátku sezóny takovou zahajovací akci. Letos se jmenuje Pestrý ostrov, naše radost. Je to spojený s několika částí. Jedno je, že jsme nechali vyrobit nábytkovou dílnu Diakonie, tedy nové posezení pro dospěláky i pro děti. Viděli jsme děti, že na tom skáčou i parkour, takže asi to bude multifunkční věc. Potom tady máme vlastně letos poprvé a zdá se, že ne naposled, minitrh neziskových organizací, že například právě Diakonie, Hospic svatého Štěpána, Charita, Valdorská škola, Valdorská iniciativa se tady sešly a prezentují svoji práci, taky Gotické dvojče a Institut kresby a grafiky Lenka Kahuda-Klokočková. A ti všichni se tady sešli, aby představili svoji práci. Zároveň ještě máme lekce jógy pro děti i pro dospělé, jsou tady chůdaři, žonglovací dílna a večer poprvé letos promítneme film na velkém plátně v letním kině v letošní sezóně. Přímo na festivalu si lidé mohli zakoupit výrobky litoměřické diakonie, klientů farní charity nebo výrobky ve prospěch hospice svatého Štěpána. Akci finančně podpořilo Zdravé město Litoměřice. Večer se promítal film Šarlatán s Ivanem Trojanem v hlavní roli. V červnu bude letní kino v provozu každý pátek. Pak budeme promítat v pátek Smolný pich a ne Pitomý porno. Potom budeme promítat Víkend na chatě, potom budeme promítat Čtyři pokoje, Portrét dívky v plamenech, Postižení muzikou, Chlast, Princezna zakletá v čase a Palm Springs. To je červnový program a na červenec a srpen chystáme ještě zase nějaký obohacující program, nejenom filmy. Více informací najdete na webu www.kinoklubostrov.cz a také na Facebooku.